Nebeská mapa k najivětě Heinricha Himmlera, narozené dne 7. října 1900, hodina narození vypočtena na 4 hodiny 28 minut 34 vteřin. Obojaké znamení ryb bylo v okamžiku jeho narození na vzestupu a v prvním poli. To jest ve vzestupném poli. A v prvním stupni skopce stál přibývající měsíc postavení zvaném Vargotama. Slunce ve znamení vach značí v tomto ascendentním postavení člověka s věčně kolísavým charakterem. Je to muž promarněných příležitostí. Saturn v desátém poli značícím povolání ukazuje jeho činnost a opozice téměř totožná s Neptunem, špatný závěr jeho života. V Himmlerově horoskopu je samozřejmě celá řada zajímavých konstelací. Patří k nim postavení Marsu v šestém poli, předvídající jeho působení jako velitele skupiny vojsk na východě na konci druhé světové války, ale také konec života. Mars svírá totiž s ascendentou životně důležitým bodem horoskopu úhel 210 stupňů. Příznivá poloha Jupitera k měsíci, Uranu a Marsu znamená, že dosáhne v životě vysokého postavení. Nemůže však změnit jeho osudový konec. Hitlerův horoskop Sestavoval jsem tento horoskop v průběhu let několikrát. Hitler spatřil světlo světa, když na východním horizontu bylo na vzestupu znamení Vach. Leželo tedy na ascendentě, která má podle starého učení velký význam pro základní charakterové rysy. Tito lidé jsou vyrovnaní, jen dokud nic nezatěžuje. Tak jako váha. V okamžiku narození byl nedaleko ascendenty Uran, planeta rebelů, je zcela zřejmé, že uran v tomto postavení, zejména při špatných aspektech a nepříznivém obsazení pod oddělení zvěrokruhu, přináší neklid, katastrofy, zvláštní myšlenky a nemoci. U Hitlera leží planeta neštěstí Saturn v desátém poli, jemuž podléhá touha po uplatnění, moc a působení na veřejnosti. Ve chvíli Hitlerova narození se ascendenta nacházela ve znamení Vach a Uran byl právě na vzestupu, je to takzvaný špatný horoskop, neboť Saturn ovládá znamení lva a také přítomnost Marsu v osmém poli se považuje za nebezpečnou konfiguraci. V této figuře nemá žádná planeta znamení exaltace. Žádná není v postavení Vargotama. V podmíněném postavení Vargotama jsou Mars a Venuše, mají však méně příznivý účinek, protože ovládají osmé pole. Jinak mají ovšem vliv na případné nebezpečí atentátu, neboť Venuše, nalézající se ve vlastním znamení a možná dokonce ve vlastním postavení na Vamsa, chrání před nebezpečím. Venuše není v postavení býka v devítině býka, nebož ve znamení býka v devítině blíženců, což je další důvod, proč Hitler vyvázl ze všech atentátů, neboť devítina blíženců determinuje příznivé deváté pole. Protože ve chvíli narození ovládala Hitlerův horoskop Venuše, prozrazuje tato konstelace také, že zemře vlastní rukou spolu s osobou ženského pohlaví. Mars v ženském postavení na Vamsa ve znamení Bíka. Připojuji k tomu výklad jednoho pravidla a kombinace sánskrtu. Zní: Jsou-li Slunce, Mars a Saturn v desátém poli, aniže ovlivňují dobrotivá souhvězdí, bude člověk o něho žijde kulim. Jedna z výše uvedených planet v desátém poli, aniž ji ovlivňují dobré planety, bude tento člověk velitelem kuliů. Tato poslední kombinace se vyskytuje v Hitlerově horoskopu.